Ôi. Ấy. Nó ăn. Nó ăn. Jsou to ale mladí, víte, ty pozdní, protože mě, já jsem si dělal hundí a hundí je to mačka. No, tak já jsem si byl mrtvý, on si vybere. Potom ještě jednému slíbil pár. Já jsem pojel, když si sekali domů, třeba eventuálně, tak na to, co bys byl, No to by bylo nejvyšší části, takže on mě včera uhání o pár, viděla neví, a se ale je přesvědčený, že bude mě dostane. že dostane a ne, se nezeptá. dobrý, tak to nic, prostě takže můžeme. No těmi jako jo? No můžeme dělat, to snad nikdo nebude potřebovat. Já mám, my jsou tuletý, ale na prodej je nemám. Jo? Mám jenom na. Má tady králíka nebo slepice. Tak hezký. Máte všechno krásný. No za tohle já jsem dal 500 za jedno. No proto, kdyby to bylo na jídlo, tak... Tady já budu jet leto. Potřeba něčím do kulice. Já vám dám ještě to třetí, počkejte. Podívejte se.